Nazdar lidi, to vás pokračování naší série ze hry Mount & Blade Bannerlord, aktuálně hraje z Mako Zmrda. O poslední epizody se toho moc nezměnilo, moji vazalové dobili jedno město, já jsem se zmocnil jednoho hradu, takže žádný šílený progres, ale teďka jsme tady u Hubiaru, ano, který se pokusíme dobít. Na začátku této epizody bych chtěl ještě zmínit, že děkuji za podporu u předchozího dílu, díky za všechny lajky, díky moc guys, takže pokud chcete více Mount & Blade obsahu, tak nezapomeňte dát like, případně napsat nějaký komentář. Pomaličku se tahle série blíží ke konci, takže jestli máte nějaký nápad, jaký mod bychom si mohli zahrát, nebo případně nějakou jinou podobnou hru, tak určitě napište do komentářů. Tak, když se na to podíváme, tak už jsou teda bez papánka, jsou tady nějací lordi, ale to asi úplně nevadí. Půjdeme tady klasickou dobyvačnou cestou, takže půjdeme přes věže a přes beranidlo a jdeme na to, povedu sám útok, ano, sám. Sámocný císař Kozomrt povede tuhle armádu vpřed. Doufám, že tohle oblejání se obejde bez zbytečných ztrát na našich životech, ano, pojď sem chlapče. Tak bohužel tato série se pomalu blíží ke svému konci, samozřejmě, ano, viděli jsme, že jedno to přijde. Ani já se teda nečekal, že se tohle nakonec změní ve World Conquest, ale jo, dopadlo to tak. A myslím, že to vůbec není na škodu, tady spojit Kalrady pod naši vlajku. Samozřejmě Kalrady se zatím statečně brání, ale už opravdu nám toho moc nezbývá. Občas nám samozřejmě zrebeluje nějaké město, ale s tím se musí nějak počítat. Přece jenom máme rozsáhlé území, máme hodně lordů, kteří bohužel ne všichni vlastní města, anebo případně statky podle své kultury, takže občas nám to trošičku zrebeluje Penkanok. Třeba zrebeloval už asi tak pětkrát, ale tak dobit ho zpátky, vždycky otázka chviličky. Proč vy nestřelíte třeba na bránu, hoši? Mohli by se jako střelit na bránu, kdybyste chtěli, jo? Jako vůbec vám to nebudu bránit, jo? Nepřítelé čekají. Nebojte, za chvilku půjdete za svými rodinami. Už mnoho času nezbývá. Moc překážek před naším totálním vítězstvím není. Jste připraveni? Budu všichni o vás mluvit. Jakého legendárního obléhání jste se zúčastnili. Posvěděte své kopii. A jdeme na ně. Tak, kde pak vás máme, guys? Halo, halo, že nikdo nepřijde bránit? Tak jo, já to tady načnu trošku, zahru se na truhláře, to trošku tady nasekám, tak dobře, to by stačilo. Když jsme šli na věž, asi pojďme na věž, že ta věž přece jenom je trošičku dříve v akci než... Ale nazdar! Když se probije brána. A už tam ty javelinky na ně lítají, samozřejmě máme tam i nějaký ten tretík, že javeliny dávají větší damage do štítu. Takže úplná paráda. Tak. Nějaké headshoty, nepříliš laciné. 99 jsem mu nechal, jo? Tak jo. Aně! Já vezmu svoji oboruční milovanou sekeru, která nás provází už od pradávna. Mnoho kilů ukořistila. Ale stále ještě je hladná. Hladná po krvi a my tu krev ji samozřejmě dáme. Samozřejmě. Oh my guys. Aně! Ano, od poslední epizody se toho moc nezměnilo, respektive ani jsem neřešil nějak ty mody, že nefungují, prostě už to dohrám tak, jak to je, jo, takže těch HPček teda nemáme neomezeně. Bohužel. Ježiš, ty jejich štíty, pane bože. Já mám nějaké jednotky svoje, guys, pojďte ale. Já jsem sice mocný císař, ale... Kopni ho. Ale dostal gaming! Kam jedete? Tady budete. Mercenaries, ty prosím tě lehni. Tak. Já ti zaplatím víc, pojď bojovat na moji stranu. Ne! A moje kotníky. Moje kotníky to skoupili. Co vy guys, kam vyběžíte? Čup. Kam vyběžíte? Jsi v pohodě? Nepřijdeš mi? O, za 300 takový headshot krásný, ojojoj. A ne! Ale to jo, nevím no. Možná to budu snipit, protože zatím je přece jenom 900 obranců. Takže se pokusím tady... trošičku džukovat. Ano, headshot. Co ty tady? Eho! A ne!
A pokud jsme tady lučišníky, ty nemají štíty, to je easy game. Aspoň teoreticky. Ale blokovat umí? Nejsou ej, ty jsi přežil, jo? Ty vole. Lucky boy. Lucky bastard. Ty vole, teď jsem machl dvakrát na prázdno. Uvolněte bránu. Uvolněte bránu, pojďte více jednotek dovnitř. Oh, ano, přesně takhle. Tak, na ně! Musíme jako jo. Máme tady spawner. Zničte spawner. Pusťte mě. Ne, guys. Pusťte mě, I'm stuck. Tak se probujeme dovnitř. Takhle ano. Tak, ano, dozad gaming. Tak, přesně ano, to je ono. Takhle, nazbíráme ty kiríčky. My se potom podíváme teda na jednotky, které máme ve své vlastní partě, tak už tam máme kompletně všechny jednotky, co snad si dobře pamatuju. Všechny by měly být tier 6 už, nebo minimálně 5. Každopádně jsou namaxované. Komu bych tam třeba, mám tam hodně nějakých třeba pětkových jednotek, které bych mohl teoreticky mít za nějaké šestkové, ale tak to zatím nebudem řešit. Ještě je hodně, ještě hodně jich zbývá. Ještě hodně maso do mlénku. Kam vy tu jdete, uši? Tam jsou jo, nějací hajzly, ale tady se spawnou, určitě. Kolik? 76 kilů, to beru. Ale, no to vypadá nějaké. Kde se nám nějak nepodařilo zvítězit? Tak jo. To jsem si tady hrát s lukem. A začneme pořádně krájet. Je vás ještě hafo, jo? Nesmíme to tady úplně podcenit, jo? Zase jako nás je taky hafo, ale... Samozřejmě chci si z toho odnést to největší množství killů. To bude možné. Tak. Ano. Budu vás sklizet jako obilí. Povstal jsem z farmáře a s farmářem takým skončím. Našli jsme jako absolutně nízká v karády a teď jsme absolutní Alpha King, Alpha Sigma, já nevím cokoliv, Beta, dosaďte si jakékoliv písmenko chcete, to jsme my. To jsme my, sice ano, jmenujeme se Kozomrt, ano, rádi mrdáme kozy. Ale to neznamená, že nejsme dobrý císař, jo? To neznamená, že nejsme nejmocnější císař tady v celé Kalarady, jo? To vůbec to neznamená, jo? Spíš naopak, jo? Spíš to znamená, že jsme pořádní frajeři. Ty brdě, jo? To jsem tady podcenil. Trošku bychom mohli zabít radši ty high-tier jednotky, než tady ty peasanty, ale... Občas prostě vidíte... Tam je ženská, ano, ženská dostala headshot, tak teď se musím poškrabat, nemůžu mířit, ale i tak dám headshot. Ty, co tam střílíš po mých jednotkách, ty HD? Tady máme 10 chipů, to není úplně optimální. Někdo do mě střílel, a to je spawner. Spawner. Objevil jsem spawner. Tohle není Minecraft, Dave. Nebo si s tou vědomit, tohle mám ten Blabian Lord. Tak, čampiona, tam toho Heavy Cavalera, snipnem, ano, snipnem. Dalšího čampiona, tam je Kangar, toho jsme bohužel netrefili. Více šípů, poslední šíp, tak půjme headshot. Ty vole, škoda. Co vy tady? Proč chodím tak pomalu? Halo? Halo, já jsem zmačil nějaké tlačítko a proto chodím teď pomalu? Halo? Dobře. To jsou možná ty moje zlomené kotníky. Ne, já jsem asi zmáčkal nějakou zkratku na tady procházení, no tak si pro ně pomaličku dojdem. Ty se protahuješ tady, ano? Ty jsi takzvaně v pohodě se svým životem, hodně spokojený. Tak nazdar, jsem tady hoši, se to trošku trvalo? A ty jsi můj, aha, promiň. Ano. Mercenaries, pojděte.
Jediné, co zajímá, jsou peníze a mě zajímá spojení Karadie pod jednu vlajku. Tak super, hoši, všichni. Charge. Charge. Doufám, že nemáte DTC lineu všichni. Line formation samozřejmě. Samozřejmě line formation, ne opravdu lineu. Tak já se pokusím tady přijít jako na to, co jsem zmáčkl. Cčko, Včko, Bčko, Nko, ne? Halo? Ne, to je jasný, že tohle to není. Alt, taky ne, ty kokos. No dobře, dobře, kolik bych zbývá? 13, 12, 10, 9. Tak jo, to už by se měli doklepat bez mé pomoci. Váš císař má prostě zlomený kotníček, jo, musíte to tady vyřešit sami, pojďte se na mě, jo. Ty se to nevypadá, ale mám zlomené kotníky, jo. Victory! Yeah! Ještě jeden. Ještě jeden někde zbývá. Nice one! Tak jo, tak jo. A pošlem jednotky tady do pevnosti. Jsi free, kámo. Jsi free. Pěš, já budu good guy, utíkej. Tak ty a naši kompanii to teda celkem nakoupili, musím říct, celkem dost HPček, měnou bránu. Tak, to vydám teda... těch truplů má... počkej, tam tady tohle, tady nechci. Karavangardy taky nechci. Nechci žádné tady špinavé legionáře. Tak, ano, ano, určitě. Tak a zkusíme se podívat, jestli náhodou teďka ve vězení se nebude nacházet někoho, koho bychom mohli překecat na naši stranu. Jednoho lorda jsem teda překecal. Co se nám snažil zabrat nějaký hrát, tak jsem ho tam vypnul a překecal jsem ho. Stalo mi to asi 900 tisíc nebo kolik, takže jako, no. Nebyl to úplně, nebyl úplně levná dívka. Ale bohužel. Jo. Tak jo, tohle si nechte. Tak, dáme teda do Dungeonu, ne, Dave, říkám, že půjdeme do Dungeonu a my budeme managovat prezentary. Ježišmarja. Tady je hoši. Co jsou samé ženské tady? Co ty, nejsi šéf nějaké krak... Ne, nejsi. Ale to jsi ty, že? Máš mě rád? No, trošku. Co ty? Jo, ty jsi unkvidáka. Tarik. To bohužel nemáme. Jo, ty se tak odprasat. Tak jo, tak máme tady jednoho lorda, kterou bychom se mohli pokusit překecat, si přijde na naši stranu, hned bychom třeba mohli fouknout tohle město, že jo? Myslím, že by ho to velmi potěšilo, kdyby se k nám přidal kamaráde. Ty jsi ze Sturgie, ale. Ty jsi Sturgičan. A kolik vás je? Hele, pár vás je. Pojď, kámo, ty jsi prodaná děvka. Všichni to víme, jenom prostě neznáme tvoji cenu. Oh yeah. Tak za kolik půjdeš? Typu tak 600. No 470 tisíc, no tak vítej. Ty jo, divě, drželi jsme vše, co tvoji rodinu v zajetí, tak ještě by si skoro nepřidal, že ano? Tak jo, vy teda jdete tady pro to město, jo, super. A já bych si zašel tady. No. No. Tak, a komu to město dáme? No, mu to úplně nechci dát, že se musí to bude bouřit, si se škuzajťák. Jo, tohle typka jsme přikecali k nám, on se přidal, jo, dostal Sargot, protože jsem Sargot. Jseš to ty. Tam a snad se nebo bouřit proti tobě, jo? Snad ne. Patříš v podstatě k ním, ty jsi součástí mého království. Ale jo, máš stejný názor, jako třeba tady obchodníci a tak jo, bys s těma lidma prostě líp vycházet než já třeba, jo, nebo kdokoliv, jako z říše samozřejmě. Taková se je 660, jo, tak jako nás je dvakrát víc, takže to je asi v pohodě. Tak, Rigano rychle oblhání mají na dva dny žradilko, no tak to se teda moc nepochlapili s těma zásobama, to možná trošku podcenili, nevěděli, co se na ně řítí a my jsme prohrali tady nějakou bitvu, koukám. No dobře teda, dobře. Tyjo, ty máš 44 jednotek, kamaráde, jo? Prostě já jsem měl vyměnit za někoho, no ale ještě na oblehání minimálně tohle města tě využiju, tvoje jednotky. Po téhle bitvě budeš mi tak 9. Ne, já si myslím, že se hodně na 1700. Nás o tisícovku víc. Ne, já jsem tady zapomněl poslední katapult. Tak. A to bude taky do rezerv.
A jo, ale teď musela se dostavit ta věž, takže asi jedno. Tak. Jdeme, ještě hodně nás toho čeká dneska. Hodně obléhání. Takže šup a šup. Tak a pome. Pome ostřelovali hradby, noční ostřelování. Co to je za město? Aikis. A jakis? Nevím. I don't know. Moje arabština je chyba slabá. Tak už vy ztrácíte jednotky. Tak nechci určitě obléhání přes den. A víte co, guys, zničte ty hradby a půjdeme na to. Půjdeme bez věžiček, ať to máme rychlejc. Tak katapult ještě? Pojďte. Tak, super, půjdeme takhle těsně před večerem, dobře. To nemyslím úplně v pohodě, ale OK. Tak, když se vám rychle podíváme na ty jednotky, tady se na to podíváte, tak prostě... Kangardu, prostě z Kuzajtu, tady ti jsou absolutně nesmrtelní, jako 70, 132 katafraktů, 71 skurvených fianů. Mazec. Mazec, prostě, jako myslím, že pecka. Myslím, že jako mám samozřejmě většinou kavalérii, ale jo, tady mám nějakou trošičku pěchoty. Tady mám jedny z nejoblíbenějších pěších jednotek, tak. Dobře, dobře, a jdeme na ně. Jdeme na ně. Tak už je. Pojďte sem, všetci. Na ně! Tak, tam je díra ve vratech, jo, ve vratech. Díra v hradbách. Nazdar. Ty mě nevidíš, ty mě ignoruješ? Oh. Na ně! Uá! Víte, hlava, nehlava. Já mám tady ty elitáky, hlavně tady ty palace guardy, ano. Přesně to jsou oni. Tady ti smrdí se obou ručkama, ti jsou velmi nebezpeční. Ti můžou hodně zatopit. Samozřejmě my taky máme pár ve svých řadách, ale ne asi zaš tak tolik. Teď se my se opravdu specializujeme na tu kavalérii a na ten totální high-end. 130 katafraktů je 130 katafraktů, ale chtěl bych to ještě katafrakty vyzkoušet v nějaké pořádné bitvě. V nějaké pořádné bitvě by to chtělo ještě tady nechat. Nechat Aseraj nadechnout. A třeba i dát šanci, jo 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 ještě. Na další. Budete na pozici a necháte sebe na to masakrovat, jo? Dobře. Štít je fucking broken, holy moly. Bránu, otevři bránu, ano, šikovný. No kámo, ale ty musíš otevřít tu druhou, ale víš. Ty retošu. Tak, dobrý. Zvládám tady multitasking, zvládám řídit největší říši v celé Kalradii plus otvírat dveře. A charge. Na ně! Nebojte, už vás ochráním. Před tady těma pezantama. Pojď sem. Oj. Nejte mě! PLS! Já jenom chci si rozdět kalrady, já nic jenom nechci. A dostávám tady gangbang, ale ze všech stran. Gang a potom hned po gangu je bank, no. To je bohužel smutný příběh. A další spawner. Další spawner se otevřeli. Další démonský portál, který tady naspawnoval tady ty asarajské bídáky. A. Ano, přesně, dál you bastard. Jak jsi to řekl? O, kam jdete? Ua. Oj, jo, další. Další šubě. Šup. A šup. Tak.
Tak, super, už je... To bylo všechno? Ještě 15 jich je, ještě někde tady jsou. O, takové jsem elitní jednotky, Fiáni, Katafrakti, taky Falksman. Falksmani, běžte, nechci, nemám vás rád, běžte pryč. Ještě dva jsou, guys. Nula. Aj, victory! Tak, pošlem jednotky samozřejmě, ano, běžte kluci do toho, hora hej, hora hej. Vem všechny zajatce, vypustíme tady jednoho Kangarda, třeba je mi to úplně jedno. Tak, o jednoho si můžeme dovolit přijet, tady další kvalitní oboručka, takhle jako. Máme menší handling, větší damage. No, každopádně vezmu tady ten luteček. Tady ukáže Mercy. A prodáme zajace, jo, klasicky, prodáme nějaký luteček, máme 2 milionky, takže... Sice tam máme nějaký drobný pouštářek finanční, ale může přijít jeden, dva lordi a budeme zase na suchu téměř. Když samozřejmě lootu mám tady ani nevím za kolik, můžeme tak zesadně se podívat. Já si to pro jistotu uložím. Za kolik mám u sebe loot? Já jsem teda hodně prodával, takže naposledy jsme se dělali, tak jsem měl loot myslím za 2,5 milionu u sebe. Takže teďka se nám hra kousne, doufám, že teda nespadne nebo něco. No a 1 300 000, tak jo. Tak jo, fajn. Skočíme do keepu, do dungeonu, a tady jsou jenom samé ženské, ok, takže ty nás asi nezajímají aktuálně. Já tady vypustím nějaké lordy. Tebe. Tebe mi prostě pod stovku, tak toho kicknu, já to máš 35, jo, tak nakonec ještě dobrý. Tak nechám si jenom vás. A asi se půjdeme... zmocnit tohoto hradu. Ano. Ano, takový je plán. Zmocnice hradu. Tak. Jasně vytvořil z armádu a nový majitel, komu to tady připadne? Já nevím, jestli tady tomu jako Jantarovi za Sturgy, to je úplně jako ideální, ale dáme mu to. Doufám, že to zvládneš, chlapče. No, to zvládneš, už jsi teda jednou byl součástí. A se dneska říše, tak bys mohl mít nějakou zkušenosti s místníma lidma. Tak snad tím manažování půjde. Tak jo, samozřejmě besiege, ano, budeme začnout tady siegeovat. Rozjedu si tady klasické katapultáže. Tak ano. Dám si tady srk raní kávy. Když napište do komentářů, jakou denní dobu sledujete tohle video. Jestli jste třeba raní ptáče. Nebo nejste. Nebo jste spíš sova. Jste ptáče, nebo sova, nebo co jste? Kdo jste a co jste? Jak se identifikujete, jako sovy, nebo jako... Nevím, jaký pták ráno, je po ránu? Který se budí brzo ráno a nenechá nás spát? Jaký skřivan? I don't know, co to za zmelu, tady to je Mother Blade série. A ne tady nějaký přírodovědný kroužek. Tak, pojďme všichni, střílíme. Na ně. Tady mají překvapivě dost obránců, jako 507 obránců není úplně špatné. Ale myslím, že i tak to bude málo proti našim mocným silám spojené kavalérie. Pojďme folks, pojďme, zkus to asi vezmem. Ničíme teda hradby. Jo, o tom myslím, že jsme mohli. Ale to asi rychlejší, než tam to berání to dojede a tak dále. Možná je to tak šulnul, no, ale my každopádně zničíme teda hradby. Tak vaše, pojďme katapult, tak super. Já ani nemůžu upgradeovat nikoho, protože všichni jsou na max. Je mi to jasné. A počkej, já nemám ani zajace žádné, aha. No dobře, tak tohle dám pryč, tak. A jdeme na ně. Jo, tuhle bitvu je úplně v pohodě, jako samozřejmě zvládne naše jednotky na auto-resolve, ale... Proč si to neužít těch posledních pár okamžiků, kdy společně strávíme tady v Kalrady. Aně! Země! Dobrý den. Ojojo, dobrý den! Já vás zdravím, guys. Já vás zdravím tady, doufám, že se máte dobře. Tak. Pezenti absolutně nezvládají tady
Nejsou schopni ani toho mého koně tady nějak poškrábat, protože má absolutně elitní katafracký armor. Takže to je prostě skvělá zpráva samozřejmě pro našeho koníka. Dobře se staráme o naše jak poddané, tak o naše zvěř, která nám slouží při našich bojových taženích, ano. Tak. Je asi kousu komár, no, už je to tady, už tady ti komářští zmrdi začínají pomaličku lítat, jsou nějaký džignutý. Sakra. To je to moje gambení do dvou ráno, otevřeno okna, no bohužel, bohužel. Život Good Gamera je prostě náročný. Jo, není to jen tak. Tak, tady jsou vrata, že? To se stane, když otevřu. A vy už jdete na to, a otevřu, ty druhé, neotevřu, kam si to úplně retardí. No, kdybych tě připosilil, tak můžu tady turma, jo? Úplně zladovým klidem. To, ne, nechte ho, nechte ho, oši. Já tě zachráním. Oh. Nechám nikoho padnout. Vítězství je za horohem, hoši, to nesmíme vzdát, nesmíme padnout. Nesmíme vzdát naše odhodlání. Nažeňte, žeňte jako svině na porážku. Puste mě. Puste mě. Jo, těch tam je. Utíkal, já bych taky utíkal, guys. Já bych asi taky utíkal. Myslím, to nemůže být za zle. Tak, dobrý. Ještě tady nějací jsou, že? Ještě nějací tady jsou, ještě tady musíte dát nějaké masíčko. Tak, jaké krásné místo jsme to tady právě zabrali. Krásné, ukažte. No, je to takové v horách, poštní hory, no. Asi není to úplně jednoduché tady žít, ale pod naší zprávou se jim samozřejmě bude žít pod nás podstatně lépe. Tak, z naší armády neumřel ani jeden člověk, OK, tak to vidím velmi rád. Protože Milanka u nás v partě, nevím, ale dobře, možná jsem si ho zavolal k nám, ani o tom nevím. Je to dost možné. Tak pojďme, ještě dva. Skvělá práce. Jsem na vás hrdý. A ano, pošlím jednotky samozřejmě, tak, šup, šup, šup. Parime! Ty jsi minoritní frakce. Tak jo, zkusíme ho překecat, se k nám nepřidá, sice to jako minoritní frakce, ale tak to nevadí. Ludač si nepotřebuje možná nic, jako to už tady. Tady do dungeonu nemá nic smysl chodit, jasně. Tak. Chlapče, chci se k nám přidat? Tak myslím, že ti dám takovou nabídku, která... Jak to, že ne? Ty seš prostě šéf tady toho klanu. Jo, oni jsou jako takhle, Mír, aha. Ano, přijde se k nám. Oh je? Tak jo? Tak jo, máme mercenaries nějaké, fajn. To vidím velmi rád, proč ne? Oh jo, tady je velký gangbang. Dismissed? Tyhle, tohle ani nedám, já si to možná uložím pro jistotu. Tyhle, kdybychom teďka přišli naši armádu, tak jak v hajzlu by to bylo, ty kokos. Hodně moc. Pojď. Oh yeah. Oh yeah, guys. Oh yeah, je to tady. Asi ani nemůžu upgradovat žádné jednotky, že? Tak jo, dáme si pěknou bitvu takhle v podvečer. Je jich sice o trošku míň, ale nás je, my máme podstatně lepší jednotky. 133 kavaliérů, 80 lučišníků a 87 jízdních kavalérů. Jízdních kavalérů, tak samozřejmě kavalérů je vždycky jízdní. Ale jízdních lukostřelců. Tak jo, guys. Přiblížíme se k trošku nepřátelům. Tam jsou, je tam nějaké vyvýšené místo, které bychom mohli obsadit. Ano, tam, ale to je příliš daleko. Takhle daleko já určitě nebudu slagovat. Tak jo, kavalérie po nich. Na ně! Na ty jízdní kavaléry! Tak jo, kavaléry se teda moje blíží.
U řečnici můžu mezi tím sem a pěchota může sem. Zatím takhle jako. Pro zatím. Tak už jdete jim. Ten kůň se nějak špatně ovládá, nemám nějakou špatnou koně daného, se zkusím podívat. Jakože rychle je, ale ta manevratelnost úplně není úplně ideální. Tak Joši. 5. 7 na ně. Jo. Oh, Joši, se nejde, každý to není vedné bitva, to by bylo krásno. Oh! Tak super, vy najedějte už, já zkusím tady vyprovokovat. A jsou v kurové formaci, oni nebyli úplně hlupé. A co vy tady? O, koň dostal za 671 šlehu, ty kokos. Tak jo, ale nebudem najíždět samozřejmě k jejich kavalérům. Nebo k jejich pěchotě. OK, dobře, vy prostě dějte charge, jo, vy... No vy taky tak nějak a začneme pomalu, jako... Ne, já nechci, aby... Já chci jenom posunout. Pět, guys. Samozřejmě nechci, aby ti moji najeli úplně do toho, do jejich té kruhové formace. Zkusím trošku rozbít. Zkusím udělat nějaký brajgl. Ochránit ty naše jednotky, které jsou tady staknuté, nebo aspoň nabrat nějaké killy mezi ním, co oni jsou tady staknutí, ti moji. Co si tady střílaš? Toho koně. Běž koňu. Nevíte co? Charge. Naši charge, ty vole. Hrdou češníci jedině půjdou engage. Tak a pojďme je tady zmasakrovat. To by měla být jednostranná bitva pro nás, ano, asi ztratíme nějaké jednotky, ale získáme hodně lordů, který teoreticky bude moc překesat na naši stranu, takže to bude úplně super. A naše kavalerie zautočila, let's go. Infantry má charge, OK. Tak co vy tady? Ti moji jsou moc. To je divný, jak nevíte, co máte dělat, jestli dopředu, dozadu, z boku moje kavalérie, ze předu moje infantry, tady už se pomaličku blíží. Někde, ona už tu je dokonce. Tady vidím taky, já to jsou moji, a promiň, jsem tě blokl, kamaráde. Dobře, hoši, tohle by se mohli zvládnout. Sniperská radie se ukázal. Ano, ty si lehl jak víno. A. Ah. Kam ty jdeš? Oši, vy jste nějaký zmatení. Jedino dopředu, druzí dozadu, vy byste se měli trošku sjednotit. Tady ve svém počínání přece jenom. Akorát si koně, těch tady taky padne v téhle bitvě. No, bohužel. Jakmile se dostanou k mému kopí, prostě k mému kopí, k mojí sekiře, tak to je prostě rychlý příběh, no. Tak. My jsme zatěli jednoho a jich je prostě 360 už jako hotových. Holy moly. Tak jo, oni štra utíkají, tak zkusíme tady pobrat nějaké killy na závěr. Hej. Victory! Yeah! Jasná práce, Hoši. Kdo si dal tady nejvíc killů? Samozřejmě já. Ano, jasně. A potom jaci moji kompanioni taky si dali zo pár kirečků. Tak, kámo, jsiš ty... Ty jsi mercenary. Hele, kámo, si tě nechám. Běž. Ješ? Kazám? Ne, já jsem tě chtěl pustit, to nevadí. Yes.
122 trupru, no a já můžu si dva. OK, jsou tady vyložení nějací, tak tady ty si vezmu. Já proč ne. Jako jo, mohl bych je dát svým spojencům, ale to je příliš mnoho práce za příliš malo srandy. Tak já vezmu tady ten drobný luteček. Upgradeči teda nemáme, ale máme tady toho pána. Počkej. Ne, ježiš, promiň, moje chyba. Zůstaneš ve vězení, kamaráde, ty. Ty. Přidej se ke mně, kamaráde. Mercenaries, ano. Mercenaries, přesně tak, pojďte ke mně. Kolik mě to bude stát? Kolik budete chtít, vy prašivý psi? 22 tisíc, no tak šup. Tak samozřejmě. Vítejte pod mými křídly. Tak a zbývají teda, oni tady furt dobývají to jedno místo. Kolik tam bylo obránců? Asi hrubo. Asi nemálo. A jasně, to je ten mír. A teďka můžu dát někomu hrát. Tak dáme ten hrát. Dobře, dáme to tady tomu. Sice je to mercenaries, a tak jako snad by už od nás neměl odejít. Už jako... Už by mohl s tím být v pohodě. Tak, když se na to podíváme. Oh guys, dějte na to. Dějte na to prostě. Kalrad je... Pane bože, tolik vzpomínek, tolik... Nekonečného dobývání, holy moly, a my se pomalečku běžíme ke konci. Už tady zbývají opravdu jen dvě državy a... Těch se prostě... Tady si můžeš participovat v nějaké bitvě. Dobře, běžte. Jo, a nikdo ne to, OK. Nikoho nemůžeme překecat, nebo respektive nedostali jsme žádného vězně. A myslím, že v příští epizodě se zmocníme tady posledního města, posledního hradu. Svolám kompletně všechny své lordy, myslím, že to bude absolutně epická bitva. A snad to všechno vyjde tak, jak má. Tak opravíme zjadce. Tak jo, myslím, že by to pro dnešek stačilo. Myslím, že jsme odvedli velký kus práce opět a jo, tady s tím výhledem se s váma loučím. Uvidíme se u příští epizody, dejte like, případně odběr, napište pěkný komentář, nebo jen negativní, samozřejmě kritika se přijímá, konstruktivní. A zatím se mějte, ahoj.